Dobrý den, dámy a pánové, dobrý podvečer. Děkujeme, že jste přišli, protože když jsme dnes někdy kolem 16. hodiny sem přišli, tak jsme říkali, no je tak ohyzdné počasí, že to jsme teda zvědaví, koho může název semináře na téma Nobelova cena míru pro Evropskou unii přilákat a vytáhnout ho někde z pohodlí domova nebo školy nebo zaměstnání a jsme rádi, že jste přišli. Děkujeme. Já mám milou povinnost na začátek vás přivítat jménem institutu, který se jmenuje ISEP, zkráceně, Institut pro studium ekonomiky a politiky, a je to, skoro bych řekl lomikarovsky, do roka a do dne, protože před rokem jsme tady měli úplně první seminář, první přednášku v těchto prostorách, za jejichž pohostinnost velmi děkujeme a cítíme se tady velice dobře a chtěli bychom i dál se s vámi setkávat. Já bych chtěl přivítat hlavní analytičku Lidových novin Lenku Zlámalovou a chtěl bych přivítat Láďu Tajovského, pedagoga Vysoké školy ekonomické. Oba dva si vymínili, ať nepoužívám v žádném případě tituly. Nicméně pan Martin Kovář, který se sem strašně těšil a chtěl se mít, tak v téhle té chvíli, my si to tady teď s Láďou tak říkáme, tak v téhle té chvíli je v palbě obhajoby své profesury nebo získání své profesury, tak možná, a píše nám, že se sem těší, že sem přijde, tak možná práskne šampaňské. Teda já nevím, jako jestli ho přinese, ale nepochybně Martin Kovář tím profesorem bude. Mimochodem, jestli jste ještě někteří z vás nečetli tu velmi kvalitní, velmi dobrou knížku Kolaps a regenerace, tak to byste si tedy měli, i vzhledem k tomu, že má být jedním ze spíkrů, to byste si tedy měli velmi dobře doplnit. Když jsme hledali téma pro podzimní přednášku, pro podzimní seminář, tak se nám pro první kolo zdál nadpis nebo název Nobelova cena míru pro Evropskou unii jako naprosto šílený. Říkali jsme si, no to prostě, zaprvé jsme se, když jsme to se dozvěděli, tak jsme se štípali do tváře, zdali těmhletím věcem vůbec máme věřit. A pak, když jsme s tímhletím názvem nebo s tímhletím tématem trochu pracovali, tak jsme zjistili, že ono to vlastně vůbec není triviální téma, že je to něco, k čemu mají v téhleté chvíli říci historikové, ekonomičtí historikové, ekonomové, ekonomičtí analytici. Zdali tomu tak doopravdy historicky bylo, zdali ta Evropská unie byla doopravdy tou hrází míru, zdali ve slova smyslu jako obhajoby míru, ne protihráz proti míru. A zdali současný vývoj či budoucí vývoj není naopak něčím, co je opakem proti tomu, co bych nazval Nobelova cena míru pro Evropskou unii. Mně se některá média ptala, co si myslím o tom, že Evropská unie dostala Nobelovu cenu míru. Já jsem řekl, no podívejte, já mám dojem, že když mohl Nobelovu cenu míru dostat Yasser Arafat a panel pro studování klimatické změny, tak úplně klidně může Evropská unie získat Nobelovu cenu míru. Pro mě je to stejně obtížná představa, jako kdyby Mario Draghi a Evropská centrální banka dostala Nobelovu cenu za ekonomii. Když jsem včera odpoledne nebo v podvečer byl v Bruselu ve výboru pro ekonomiku a monetární záležitosti, kde v 5 hodin odpoledne vystoupil evropský komisař Olli Rehn, aby tam tou svou finskou angličtinou odpředstavil něco, co si dnes můžete minimálně v některých denících přečíst, a to, že Barroso odkryl plán, jak přežije euro. Já mám dojem, že i těchto věcí se tady dnes dotkneme, protože bavíme-li se o tématu cena míru, a jestliže jedním z parametrů, které představila Evropská komise, je, že v horizontu 5 let
má Evropská komise mít pravomoc veta nad národním rozpočtem, tak si myslím, že to je tak jako timely, tak to je jako pěkné anglické slovo, že dnes se o těchto těch věcech tady máme bavit a máme o nich mluvit. Já se na tu debatu těším, já jsem speakerům slíbil, že nebudu na začátku moc dlouho mluvit a žvanit, že se to budu snažit trošičku korigovat. Každý z nich bude mít nějakých 10-12 minut plus minus, jak to vyjde, na to, aby odprezentovali své záležitosti. Domluveni jsme, Láďa Tejovský, že se na to podívá trošku historickýma očima, historickým vývojem, a Lenka Zlámalová, že se bude koncentrovat právě na ten problém bankovní unie, na něco, co je zásadní, co nás absolutně v téhleté chvíli i do budoucna zcela překračuje. Je to významné téma pro českou politickou scénu a já se i na tuhle tu debatu těším, a jakmile odpřednáší, odříkají to, co mají na srdci, tak potom to převrátíme tak, že bychom chtěli, aby vy jste se ptali, vy jste vnášeli své postřehy a naši speakři, či my všichni tři se budeme snažit vám na základě našich zkušeností či vědomostí odpovědět. Děkujeme, že jste přišli, já se na ten seminář velmi těším.